Společně se svou sestrou Blankou, také se s ní dnes setkáte, byla obviněna z cizoložství a uvrhnuta do šatlavy. Jejich milenci byli na příkaz krále Filipa toho jména čtvrtého vykastrováni, vykucháni, sťati a posléze oběšení na šibenici. Pohlavní orgány nešťastníků byly hozeny psům. Nevěrná Markéta v šatlavě příhodně tiše zesnula. Je temný středověk. Nalézáme se právě v Nesleské věži blízko Paříže roku 1314. Od chvíle, kdy jsem já, královský superintendant přes orgie, představil Markétě Burgundské potulného herce Fregolita a jeho půvabnou snoubenku Vezuvy, je královna jako vyměněná. Ona dříve tak chmurná, se teď utápí v bujném veselí. Noc co noc chodí sem do Nesleské věže, kde nejprve přihlíží půvabným tancům sličné Vezuvě a poté tráví dlouhé hodiny zamčena v komnatě s Fregolitem. Jistě víte, že hlavní Fregolitův talent spočívá v tom, že se umí rychle proměňovat díky převleku. A umí tak sehrát frašku nebo drama, jehož všechny postavy představuje on sám. No to vím, to vím. A také jsem viděl ten jeho koš plný převleků a baruk. No a taky nebyl nejen nesmírný, ale měl tam také takové předměty, které jsem v životě ještě neviděl. Nevím, čemu slouží. A právě této Fregolitovy vlastnosti podivuhodné a vámi popsaných úžasných neznámých předmětů královna využívá, aby si vytvořila iluzi, že přijímá ve svém loži všechna velká jména historie. Ať mrtvá, či živá. Noc co noc si Fregolito nasadí masku, jakou mu královna přikáže a tiše už přicházejí královna se svou sestrou Blankou Burgundskou, družkou svých orgí. Přiveďte mi Fregolita. Honem, pánové. Rejčenstvo. Ten kapitán halapartníků vůbec není k zahození. Bůh ví, co všecko s tou svojí halapartnou umí. Kolikrát, když mě zastihnou bez sné noci, představuju si, s kým vším si trávila své vášnivé chvíli, ba chvíle, nezbývá mi, než zahánět to vábivé představy s ručnou manipulací. Ostatně v koho chceš, aby se ti proměnil dnes v noci? V nikoho. Už mě nebaví ty milostné hrátky. Vychutnala jsem náručí toho herce, převlékače, chladné polipky galského hrdiny, na jež jméno si nedokážu vzpomenout, neboť mi nartek zamrzlo.
Žhavé obětí Erika Rudého. Klepise. Či prudký náraz Karla Lysého. Poznala jsem krátké obětí Pepina Krátkého. A Roland se potěšil s mým tělem. Musím přiznat, že ten Fregolito, ten skvělý herec, se tak dokonale dokázal převtělovat do známých osobností, že jeho náruč je pro mne tolik toužebná. Například v roli Dagoberta přišel ve spodkách na ruby a v roli Klotara III. Chrápal celou noc tak intenzivně, že odmítl i obětí s tím, že mi začal tvrdit, že tento král byl král budiž k ničemu. No, ale to, co mě včera bavilo, mě prostě dnes již nebaví. To je něco nového. Tady je. Opust nás. Poslala jste pro mě, madam? Mám se dnes představit ve vašem loži z rysy Karla Velikého nebo Klodiona Střapatého? Nikoli, Fregolito. Již dosti pro mě. Již mě unavuje spát stále se slavnými muži. Abych zpestřila svou paletu tužeb. Toužím dnes v noci spát v náručí obyčejného pořízka. Jako si ty, Fregolito. Jakže, madam, vy toužíte? Ano. Toužím po tobě, Fregolito. Ale, madam, to je nemožné. Jsem zasloupen s cudnou Vesuví. Nechci být nevěrný. Zbláznil ses? Copak jsi se rozhodl dát přednost lásce té tanečnice před náručí královny? Hrál jsem roli na objednávku. Byla to čistě řemeslná záležitost. Ale strávit noc ve vašem loži v mé vlastní podobě nikdy. To by znamenalo zradit mou Vesuvi. Proklatě. Já ti tedy ukážu, zač je to holoket. Dávat přednost Vesuvi před obětím královny. Veličenstvo? Kapitáne, schromážíte vašich 70 halapartníků z Nesleské věže před světničku Vezúvie. Ne, že toužím, ale chci a nařizuji, aby všech vašich 70 halapartníků jeden po druhém vnikli do komůrky té tanečnice a vykonali tam dílo zneuctění. Domluvila jsem. Veličenstvo, dovolte mi odejít. Pane? To neuděláte. To je nemožné. Ticho. A abych se přesvědčila, že má pomsta bude řádně vykonána, sama se zúčastním té galantní podívané. Slitování. Vyhovím vám. Příliš pozdě.
Markétin polibek nesmí nikdo odmítnout. Odejdi. Milo! Ne! Ne! Prosím! Prosím! Ne! Ne! Orgie. Orgie. Chcete vidět šelí. Šelí se jim dosáhnout. Já se omlouvám, nemáme čas. Co slačí poslední 70. halabardní. Hodiny se střídají chlípní chalapartníci v mé komůrce a nutí mě jeden po druhém bez přestání podstupovat to nejhorší ponížení. Není už naděje. Mé zneuctění je dovršeno. Ano, správně jsi řekla. Tvé zneuctění je dovršeno.
a mých 70 halapartníků, tak skvěle dokonalo svůj úkol. Teď si běž za svým snoubencem, ty soudná Vezúvě. Já již nyní mohu opustit svou tajnou komůrku. Oh, hanebnice. Byla to Markéta Burgundská, která žárlila na mého snoubence. 70. halapartník, když dovršil dílo své nejhoršího ponížení, se chystá opustit mou komůrku. Oh, nešťastná Vezúvě. Už nejsi hodna Frigoletovy lásky. Nevzlikej, Vezúvě. Jsi stále hodna svého snoubence. No ten hlas, mám jim asi smysly, to je... Ano, jsem to já, tvůj Fregolito. Pochopíš, Vezúvě a Mía. Když jsem zvěděl, jaká strašlivá muka ti schystala Markéta, vpadl jsem do přecíně, kde se shromáždilo 70 halapartníků, připravených postupně vniknout do tvé komůrky. Vrhl jsem na zem balónek, ukradený v tajné královníně laboratoři. Z rozbitého balónku vyvalily se po přecíni výpary silného narkotika. Ale já, dík antisoporotiku, které jsem neopomenul spolknout, jsem zůstal jako jediný vzhůru uprostřed usnuvších halapartníků. A tehdy, nestrácej ani vteřiny, abych oklamal Markétu, která číhala v skrytu, jal jsem se uskutečňovat svůj zoufalý plán. Přinesl jsem si svůj koš plný falešných vousů a paruk všeho druhu. S rychlostí v převtělování, teda převtělování taky, ale v přestrojování. Které mi vyneslo přízvisko muž tisíce tváří. Jsem na sebe navlékl uniformu jednoho spícího halapartníka. A pak se mi pomocí měnění paruky a vousu při každém novém halapartnickém převtělení podařilo sehrát zcela samotnému a bez sundlení všem jsem jakého nadlidského úsilí. 70 rolí až do konce. Konečně opustila Markéta Burgundská svoji tajnou pozorovatelnu. Jsme zachráněni. Půlnoc již bije na zvonici Nesleské věže. Pojď, má Vezúvě, prchnem z této prokleté věže. Pojď! Podařilo se nám uprchnout z Nesleské věže a nebyli jsme zabiti. Konečně jsme v bezpečí v tomto hostinském pokoji. Jaký úmorný večer. Klesám spánkem. Dobrou noc. Má Vezúvě. O, ten nevděčník usne.
a ani nedokáže své Vesuvii svou lásku. No.